tak využiju toho, že tady spolu s námi je Andrejka a chci se zeptat Andrejky, jestli má ráda pohádky. Máš? Výborně. A máš ráda princezny v pohádkách? Výborně. <laughs> Já mám taky moc rád pohádky a proto jsem na začátek vybral takový pěkný příběh o princezně. Ta naše princezna má narozeniny a dostala ke svým narozeninám od svého snoubence balíček. Byl velmi těžký a měl neobvyklý tvar. Měl tvar koule. Princezna byla velmi zvědavá a netrpělivě balíček otevřela. A našla v něm, představte si, dělovou kouli. Zklamalo <laughs> jí to a rozlobilo a tak hodila tu černou bronzovou věc na zem. Jenže pádem na zem se porušil vrchní obal a objevila se o něco menší koule, celá stříbrná. Princezna ji rychle zvedla. Prohlížela ji ze všech stran a lehce tlačila na její povrch. Vrstva stříbra se najednou otevřela a objevilo se pouzdro zlaté. Teď už princezna otevřela pouzdro velmi lehce. Uvnitř zářil na jemném černém aksamitu nádherný prsten, vykládaný lesklými brilianty, které tvořily korunu nad dvěma slovy. Miluji tě. A nad těmito dvěma slovy bych se spolu s vámi milovaní rád zamyslel. Protože slovo miluji je vlastně jádrem dnešní neděle. Tím úvodním příběhem bych si v této chvíli pomohl, protože se domnívám, že mnoho z nás, včetně mě, se nachází ve fázi, kdy drží v rukou těžkou tělovou kouli. Kouli, která nám může připadat jako zbytečná, pro kterou třeba doma nemáme ani místo. Která vypadá nevábně, ale pod kterou se nachází něco překrásného. Co může být pro nás, pro katolíky, takovou dělovou koulí? Troufnu si říct, že je to písmo svaté, Bible. Chtěl bych se s vámi podělit o jednu zkušenost z naší farnosti, kde se tak člověk setkává s různými lidmi. A s jednou osobou jsme došli na téma Bible. A tak jsme si povídali obecně o písmu svatém a ta osoba mi sdělila, že se snaží číst každý den písmo svaté, přečíst si třeba úryvek Evangelia, ale že by mohla mnohem víc času věnovat četbě Bible. A já jsem se nad tím zamyslel, <laughs> přemýšlel a zjistil jsem, že jsem na tom podobně, neli stejně, že i já sám v tom mám určitý defekt. Protože vedle modlitby breviáře, mše svaté, růžence, a když se mi teda podaří ráno i trochu porozímat, tak ve dne si nenajdu moc času na to přečíst si Bibli. I když ten čas mám, ale dělám spoustu dalších jiných věcí. Tak nevím, jak to máte vy. Možná podobně. Je pravdou, že písmo svaté moc nepřitahuje. Protože mu třeba málo kdy rozumíme, nebo v něm nacházíme spoustu různých protikladů. A tak si říkáme, čemu máme vlastně věřit? Tuto otázku si kladl i učitel zákona, který byl bystrý, byl chytrý, byl to sympatiák z toho evangelia. Ale stejně jako my, si i on nevěděl rady, které z těch stovek příkazů, zákazů a různých pouček. Které je to nejdůležitější? A Ježíš jednoduše říká: Miluj. Miluj tak jako já miluju tebe. Jakoby říkal: I když je pro tebe písmo nesrozumitelné, přísné a třeba tě nepřitahuje, dej si tu práci, najdi odvahu a odstraň ten první obal. Zbav se té dělové koule. Ale pozor. To nedokážeš sám. S tím ti mohu pomoct jenom já. A to za předpokladu, když budeš pozorný a budeš o tom se mnou mluvit. Jinak řečeno, budeš se modlit. A já ti každý den odhalím nový, překvapující význam mého slova. A co je, co je to nejdůležitější, tak tě přesvědčím o tom, že tě miluji. To je, moji milí to nejdůležitější poselství písma svatého. To, že Ježíš za nás přinesl tu největší oběť, jak se píše ve druhém čtení v listě židům. Písmo je tedy jako ten krásný prsten vykládaný brilianty, na kterém je nápis Miluji tě. To je Bůh, který se obětoval. A teď si popravdě můžeme odpovědět, jak jsme na tom my Odpovídáme na tu lásku Boží tím, že když máme chvilku, tak si otevřeme písmo svaté, začteme se, pomodlíme se a ptáme se Boha, co všechno máš, pane, pro mě připravené. A uvidíme, když se nám to třeba podaří, když s tím začneme, že písmo svaté pro nás už přestane být nesrozumitelné, protože ho budeme hltat všemi doušky. A také se nebudeme bát říct Bohu, že ho milujeme, že je pro nás důležitý. Víte, ona to krásně taky říká jedna velká světice, matka Teresa, všichni ji znáte, v jednom svém povídání. Já o tom někdy mluvím na pohřbech, protože to jsou slova, která dokážou citlivě oslovit ty druhé. A i, dna, a i nás mohou dneska donutit trošku přemýšlet. Matka Teresa říká, slova milují tě dnes vypouštíme z úst jako komiksovou bublinu, která se vznáší nad našimi hlavami s roztouženými výrazy. Říct někomu milují tě je stejně nezávazné jako pochválit bu auto nebo šaty. Slova o tom, že láska je spojená i s bolestí, se zdají být jako nepatřičné rušení této idylky jako moralizování, které člověku komplikuje život. Co pak bolest nezbytně patří k tak úžasnému pocitu, jakým je stav zamilovanosti? Život nás ale učí, že láska a bolest spolu chodí v podivné symbioze a vzájemně se potvrzují. Když maminka dává život dítěti, tak to vždycky bolí. Pro radost z nového života však maminka na bolest hned zapomíná láska ji promění v tichou radost. My víme, že matka Teresa svou lásku potvrzovala každodenní bolestí, rukou, nohou, často i celého těla. Ona věděla, jak byčuje dešť, jak bolí hlad a žízeň, jak spaluje sluneční žár, jak dotírá zima v noci bez přístřeší. Láska pro matku Terezu nebyla jenom slovem, komiksovou bublinou bez obsahu, ale všední žitou realitou, a tak je zapotřebí, abychom si dnes položili takovou nepříjemnou otázku. Když říkáme, že milujeme Boha, bližního, sebe, říkáme to opravdu ze srdce? Nad tím se dnes můžeme zamyslet i nad otázkou, jestli věnujeme dostatek času četbě písma svatého.